Zdravím vás u vašeho BBOčka, jsme na Zličíně, kde se hraje Storm, Prague, Bowling, Cup. Oťasek Utvrta, nemusím vlastně nikomu představovat, ahoj. Ahoj. Já jsem si totiž Oťase vybral, že vyhraje celý Prague. Než to rozebereme, jak se ti hrálo na krátké mazání? Mě zahrál dobře na krátké mazání, neměl jsem s tím nějaký výrazný problém, tady to bývá většinou hezký, čistý, zahýbá to, takže já jsem byl spokojený. Jsi přijel s početnou výpravou, hráči taky hráli všichni nebo ne všichni? Tak určitě, hráli všichni, protože si to chtěli tady vyzkoušet. No a někdo skončil dřív, někdo skončil později. Mezi vámi taky byla žena, ta hrála taky? Určitě, to je nový člen našeho týmu, výrazná posila a hodně o ní ještě uslyšíme. Tak můžeme říct, protože diváci tak vidějí tu vaši posilu, jmenuje se Petra, jak dál? Jmenuje se Petra Dologová. Jo, to je velká posila. My jsme za ní zaplatili hrozný ranec a opravdu bychom neradi, aby někdo se snažil nám ji přetáhnout, protože prostě v ní výrazně věříme. Dobrá, tady Oťas postoupil do té 24 a jak se mu vedlo dál, tak to uvidíte za moment. No a nejenže Oťas, jak už jsem říkal, postoupil do 24, on se dostal dokonce i do té osmičky a pak si to měl teda trošku těžký, ale popral si se s tím velmi dobře. Tak určitě. Já jsem vyfasoval Jardu Lorence, souboj to byl slušný, 257-237, myslím si, že se nemám za co stydět, ale prostě Jarda je top hráč a já ho velmi uznávám, vždycky se velmi rád podívám na to, jak hraje, protože to je bowling, to je to, co, jak by tenhle sport měl vypadat, takže já nemám s ním vůbec žádný problém, že jsem vypadl, je to pro mě svým způsobem i čest, že jsem vypadl právě s ním. Mě to teda trošku zkomplikovalo to, že jsem tě typoval jako vítěze a teď, jak mluvíš vlastně o Jarinovi v superlativech, tak i přesto ti dám otázku, koho ty typuješ za vítěze? Já bych tipnul Jardu, protože on tu jistotu má, je to vidět, že se s tím mazáním umí srovnat jako prakticky kdykoliv a ta jeho jistota je veliká a já bych tipnul, že vyhraje znovu tady v Praze. No. A jestli Oťas typnu správně, tak to uvidíme. Za chviličku, Oťas, každopádně za tvůj srdnatý výkon velká gratulace. Děkuji. Hodně štěstí s vaší posilou. A uvidíme se asi někdy jindy. Určitě. Tak jo, tak jdeme na toho šampiona. Mějte se. Přátelé, tak naše tipy, já typoval Otu Gutwirta, Ota Gutwirt typoval Jarina Lorence a hle, kdo je vítěz, kamarád Aleš Synek. A já jsem typoval Jardu Lorence, akorát, že jsem s ním chtěl hrát v finále. A pak jsem si říkal, to už to klidně prohraju s Jardou. A on tam nedošel, chudák. Nějak se mu přestalo dařit, nebo co? No, ale za to tobě se dařilo a sakra dařilo. No, já jsem si trochu vzpomněl na leden, kdy jsem tady vyhrál v Abelko na tomhle mazání. Tak mi to tak nějak asi sedlo podobně jako v tom lednu. Alešovi to sedlo úplně famózně, protože procházel úplně skvěle. V semifinále začal tuším 267-269. Potom si dal odpočinek trošku. Abych si odpočal, protože přece jenom jsem ráno hrál dvakrát rentra a pak jsem se šel projít, v klidu si vyčistit hlavu a to semifinále vyšlo, naštěstí ty dvě hry stačily, protože pak už jsem tak dobře nehrál. Tak, no a potom z té osmičky se prokousával a asi nejlepší skalp byl? Honza Macek, rozhodně. Na toho jsem jako měl pivku, protože mě tady vyřadil na podzim. Tak jsem si říkal, že bych mu to mohl vrátit, mistr republiky, takže cenný skalp. No a ve finále Kukáš, Homola, tam to... Kukáš byl trochu handicapovaný, měl odřený palec, ale myslím si, že
moje jakoby sebevědomí bylo vyšší než jeho. Já si taky myslím, že i kdyby byl Lukáš úplně v pořádku a ty jsi byl jako rozjetá mašina. No a tak bych to nenazval teda, to bych byl jako zátopek, ale tohle je trochu jiný sport. To ne, ale bylo to naprosto skvělý. Nic, Alešku, velká gratulace. Díky, první finále, první rozhovor, doufám, že není poslední. No, ježišmarja, nic, potřeba, když jsi zmizel z obrazu, no, takže mějte se fajn všichni a tohle to je vítěz. Storm Prague, Bowling Cupu, Dubnovýho, no prostě, čau. To je všechno, nazdár.